Čau lidi, vítejte u další epizody podcastu Neobyčejný život obyčejných lidí. Já jsem Ilonka a naším speciálním hostem se dneska stal Petr. Tak jo. Moje první otázka bude, mohl byste nám říct něco o sobě? Tak já vystudoval jsem elektrofakultu, obor silnou prouda elektrotechnika, elektrický pohony a od té doby se vlastně tím živím různě. Pracoval jsem asi ve 4 firmách. První tam se řešil software pro tramvaje a trolejbusy. Později jsem dělal ve výrobním závodě, kde se zase vyráběly elektropřístroje a pak jsem dělal v jedné firmě, nebo vlastně tam jsem dotečka, nejdřív v oddělení, kde se dělali elektrické měniče, to jsou zařízení, které jsou třeba v elektrárnách, továrnách, kde pohánějí motory a teď se zabývám elektromobilitou. Tak jo, a můžete nám konkrétně popsat, co vaše práce v čem spočívá? Tak, máme na starosti teda ty elektronabíječky, to jsou vlastně zařízení, které se používá na nabíjení auta. Je to jako spalovací auta musí jezdit k benzínce, tak elektrický k těm nabíječkám. A ty jsou vlastně umístěný všude jako po celé zemi. Takže práce spočívá v tom, že jednak musíme tu nabíječku tam nainstalovat a pak se o ní staráme, aby fungovala tak, jak má. To je zajímavý. A hned jak jste vystudoval tu fakultu, tak jste věděl, čemu se budete věnovat, nebo to nějak přišlo samo? Už asi předtím jsem šel na elektro, vždycky mě to zajímalo. A po té škole to pak nějak přišlo. Jo. A ta škola byla to těžký? Nebo zvládli? Jo. Bylo to těžký. Ale dalo se to zvládnout. Jo. My teď máme v prváku elektrotechniku a už mi to nejde. No. Takže na střední. Tak já rozbavila s matikou. Jo. A jak jste poprvé narazil na elektromobility? Kolega měl elektrický auto, takže vlastně tím jsme začali právě v té práci, kde jsme tam dělali předtím, tak když ty elektronabíječky tady začínaly, tak tady nebylo jako samostatné oddělení, tak jsme to vlastně začínali dělat my tenkrát. To už byl nějaký rok 2015. To je super. Takže to byly nějaký první tady nabíječky. A teď už je to lepší. Je to už úplně jiný. To byly tenkrát veliký, bylo jich jako málo a těch aut taky moc nebylo. A za těch třeba posledních 5 let se to hodně změnilo. Že to hodně přibylo. To je super. Jednak těch nabíječek a i těch aut. A jak vypadá váš běžný pracovní den? Tak, jelikož se věnuju víc servisu, takže je to takový většinou neplánovaný, podle toho vždycky, co se děje. Takže plánujeme to vždycky nějaký den, 2 dopředu, podle toho, co se děje, kde stane, jestli se to dokážeme to opravit na dálku, anebo tam musíme jít na místo. Takže většinou na cestách, hodně cestování. To je zajímavý, takový nečekaný, nevíte, co vás čeká. No. Takže to je jeden problém, se kterým se jako počíváte, nebo vám to nevadí, že nevíte? Nevadí. Je to trošku někdy, když má člověk něco naplánovaný, tak je to složitější, ale se to dá. Není to zase tak. Jako. A s jakými problémy se potýkáte v práci? Teď nevím, co přesně. Ne, žádný nemáte. Ne, to furt, jsou to 2 věci, jako jsou to takový softwarový a hardwarový, když to řeknu. Jsou věci, které se týkají toho softwaru, to se většinou dá opravit jako na dálku, jsou to nějaké nastavení nebo něco špatně komunikuje. A pak jsou to hardwarový, když se to opravdu jako rozbije, tak se musí jít na to místo a ten díl nebo vyměnit, nebo ta součástka opravit. To jak vnímáte růst poptávky po nabíječkách pro elektromobily? Jak to vnímáte? Vnímáte to nějak? Není vám to jen... No tak stalo se z toho takový velký téma, že jsou lidi, kteří jsou zásadně proti, kteří jsou zase bezmezně pro. A myslím si, že většinou jako kdo je, těch zkušeností má, řekl bych, furt dost málo lidí, jako oproti tomu, kdo se k tomu všechno vyjadřuje. A je skálopevně přesvědčen o tom, že má pravdu jedna nebo druhá strana. Já si myslím, že to je tak někde uprostřed. Trochu se na to tlačí asi zbytečně moc, na druhou stranu smysl to určitě má. Podle mě jako taky, že jako... Není to jenom o tom, že jako
je to jiný druh. No to i auto se chová jinak. Je to příjemnější na ovládání, není to jenom o tomhle pohonu. A další věc je taky, že člověk to přece jenom nemusí dejchat. Ty spaliny z toho. To je taky, to souhlasím jedině. Nejde o nějakou velkou ekologii, jestli ve světě budeme mít nějakou uhlíkovou stopu nebo tohle, ale když člověk jde po té ulici, tak jako je to příjemnější, když nemusí si dechat něco, nějakého auta. Ale i jako pro budoucnost, tak podle mě, já v tom vidím samý plusy. Jako. Tak vlastně elektrické auta už byly na konci 19. století. Oni byli dřív než spalovací. Akorát, že pak se ta výroba všechno rozjelo ve prospěch těch spalovacích aut. Ty elektrický, přece jenom ty akumulátory byly hodně těžký. A dneska je to vlastně ten akumulátor, ten zdroj té energie toho auta je furt nejdražší a takový největší problém asi. Ale mobily taky byly před 10 lety veliký a jako těžký a dneska je to úplně někde jinde. A někomu dneska taky nevadí, že si musí každý den nabíjet telefon, aby vydržel a mohl komunikovat. A jsem se chtěla zeptat, jak je to s těma jako nabíječkama na ty elektromobily, že jako to není moc jako častý, ne? Že to musíte někde hledat. Že to, jsou na to aplikace, jo? U nás jsou vlastně, jak jsou takový 3 největší provozovatelé, co jsou jako ČEZ, E.ON, PRE, ty, co mají vlastně jako distribuci elektrický sítě, tak ty mají asi největší síť. A každý má aplikaci, mezi tím existuje jako roaming, takže člověk, když má účet u jedný, tak nemusí jenom k té jedné jezdit, může jako ke všem, anebo se to dneska už dá platit i přes mobil, nějakým QR kódem nebo něco, že to není tak. Tak já se zeptám, jaký auto vlastníte? Elektro? Nevlastním žádný, ne. V práci máme Kia EV6. Jo. Předtím jsme měli Enyaka a předtím Golfa elektrického. Takže autem elektrickým, jelikož právě v té práci hodně jezdím, takže vlastně prakticky posledních 5 let jezdím jenom elektrickým autem. Málo kdy už spalovacím. No. A stěžujete si na spalovací, ne? Jako ne. Každému, co vyhovuje. No. Já bych v budoucnosti chtěla si koupit elektrický auto, protože já v tom vidím jen samý výhody a vždycky, když to někomu řeknu, tak oni, ne, fuj, to nedělá zvuk, tam nesmrdí a takhle, že prostě ještě mají ty starší jako stereotypy o tom. A jako jo, to má, no většinou stačí, když si ten člověk pak do toho auta sedne totiž. Protože jako většinou dost lidí to kritizuje, dokud tam nesedne, že není to fakt jenom o tom, že to jezdí na něco jiného, ale i ta dynamika té jízdy a že tam přesně není nic slyšet. Je to takový, na vnímání si myslím, že to je jiný pocit. A zajímá vás jako doprava? Celkem jo, mám rád tady ten obor, ano. Takže jako auta jsem někdy moc nějak nepreferoval, že od té doby to jsou elektrický, vždycky mě radši víc zajímaly elektrické věci, jako vlaky a tramvaje a tak. Takže to, co bylo s tou elektřinou spojený. Jo. Takže asi kdyby nebyly ty elektroauto, tak se autům asi nevěnuju moc. A tramvaje tak můžou být taky jako na elektro, nebo ne? Jo, tramvaje jsou všechny. Jo, všechny jsou. Tak to je hustý. Takže jen auta zbyly, které jsou na spalovacím, nebo je ještě něco na spalovacím? Vlaky nějaký, ne? Nebo? Vlaky taky jsou. Jo. Ty vlastně teď už taky se snaží, buď se vyvíjejí akumulátorový, že to mají stejně jako auto, anebo se pak ještě vodíkový, to je vlastně taky jako elektrický, ale místo zdroje tam není akumulátor, ale vodíkový článek, že se tam tankuje stlačený vodík a ten vlastně tam je pak palivový článek, který z vodíku vyrábí elektřinu a pak už je to stejný jako elektrický. Ať je to auto, nebo vlak, nebo i autobusy. To je hustý. V Praze třeba teď jezdí jeden vodíkový autobus se testuje. Dlouhodobě, ale zatím je to hodně drahý. Že ta vodíková stanice třeba, na to, aby se ta stanička, ta stojí asi tak 70 milionů třeba, takže jich je po republice pár. To je hodně jako a jak si myslíte, jak to bude jako v budoucnosti třeba za 10 let, za 20? Za 10 let, no. Tak třeba za 10, no. Já myslím, že těch elektrických aut určitě bude víc, těch spalovacích. Myslím, záleží v jakém segmentu, jako třeba nějaký nákladáky, kamiony, na tyhle dlouhý, tam to určitě nejde tak rychle a nepůjde, protože aby oni se dobili, tam by si museli opravdu velký výkony a ta infrastruktura by musela být. Ale třeba ve městě, když jsou už dneska ty dodávky, co doručujou, různý ty doručovací služby, už jich mají celkem dost elektrických, protože oni vlastně přes den jezdí, v noci auto je stejně odstavný, tak se může nabít.
A třeba ve službách popeláři a tyhle ty auta už taky všechny existují v elektrické verzi. Tak to si myslím, že jako se za těch 10 let třeba hodně rozšíří. No. A nevíte, jaký jako stát je na tom jako nejlíp, nebo jako nejvíc? Řekl bych Norsko. To je hodně, jo. Protože tam cena toho elektrického auta je už srovnatelná jak se spalovacím, ale tam je to spíš o to, že ty spalovací jsou hodně zdaněný. A oni tam mají hodně levnou elektřinu, protože mají asi 90% elektřiny z vodních zdrojů, že tam mají hodně vodních elektráren, takže pro ně je to země, kde jich jako největší počet aut na počet obyvatel. To je zajímavý. Když to mají zimy velký. To se vždycky často říká, že elektrické auto v zimě, ale v Norsku jako tam zimy mají a funguje to. Jo. To je hustý. A jste rádi, co děláte? Jako motivuje vás to? Jste šťastný? Jako? Jo, ta práce, ano. Práce samotná, myslím si, že to smysl má. Ale jako v každé jiné práci jsou tam prostě věci, které by člověk nejradši nedělal, ale musí, no. A co byste dělali jinýho, kdyby prostě byste nevybrali ty elektroauta? Tak čemu byste věnovali se? Vždycky se věnuju to, co mě baví, tomu se jako, nebo takhle tomu se nějak věnuju a u mě upřímně o tomhle moc nepřemýšlím. Měli jste nějaký jako plán B, kdyby to nevyšlo nějak ne? Vždycky tak, co přijde. Ten život něco přinese. To je pravda, no. Takže nemám to tak, že bych na to cílil celý život někam jako chtěl. Mířil to vždycky tak, co přijde. A jak se teď jako bavíme o těch elektroautách, tak máte ještě nějaký koníčky jiný? Nebo zajímá vás ještě něco? Čemu se věnujete ve volném čase? Čemu se věnuju? Rád koukám na filmy a turistika. Chodím. Jo. To jsou takové dvě oblíbené věci. Jo, to jsou skvělý koníčky. To je to radši vždycky bez auta. Někam jít vlakem a někam jít pěšky. Takže nevím, a nějaký moudra asi úplně to... Jo, ale tak to se musím zeptat. My máme takovou tradici na podcastu, že musíte vzkázat nějakou radu posluchačům. Tak co byste vzkázali? Radu? Ty jo. No, tak zamyslete se. O čem by to mělo být? Nebo jak směřovanou? Nebo něco. Jako, třeba nějaký moto, co vás motivuje. Jaké životní moudro, jo. Jako to. No, tak co mě vždycky tak napadá, tak vždycky si říkám, že život je jak divadlo. Furt ten děj, všechno je stejný, jenom se mění kulisy. Že když máme pocit, že dneska je ta doba hrozná, tak když jsme byli mladší, tak jsme to taky viděli jinak než ta generace, co byla tenkrát starší. A přijde mi, že se to točí furt dokola. Já jsem neslyšela, ale to je pravda. Ať jsou ty věci, jako ty technologie a všecko, že je nový, ale ta podstata je stejná. Lidi řeší furt to stejný a pamatuju si, nevím, před 2 lety jsem měl nějakým filmu pro pamětníky, to bylo z roku 1930 a tam nějaký starší profesor, co hrál, tak říká, že ta doba je dneska úplně šílená, hektická, že kde se tohle zastaví a to byl rok 1930. Takže nevím, co bych řekl dneska. Můžu jedině souhlasit. Tak to mě těší. A musíme udělat nějakou fotečku, tak jakou uděláme, já nevím, jako. Nemáme tady nic jako praktického. Myslím si, že tahle fotka se nám moc povedla. A děkuji moc, že jste dorazil na tenhle podcast, že jste přišli. Já děkuji za pozvání. Jo. Bylo mi potěšením. Přeji vám veselé Vánoce a šťastný nový rok. A všechno nejlepší do příštího roku, ať se vám daří ve vaší práci. Děkuji. Jo. Vám taky veselé Vánoce a všechno nejlepší v novém roce. Děkujeme vám, posluchačům, že jste si poslechli tenhle podcast do konce. Nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích, kde se jmenujeme podcast.nezol. A jestli si myslíte, že máte zajímavý život a chtěli byste k nám do podcastu, tak nám napište na e-mail podcast.nezol@gmail.com. Těšíme se na vás u příštího díle a čauky!